Musím říct, že první ostrá rezeta na Dakaru byla pro mě hodně hezká, ale hodně těžká, protože ten začátek byl hodně, hodně složitý v navigaci. V podstatě ta rezeta se rozjela dobře. Začali jsme v podstatě nejrychlejc, zjeli jsme první mezičas nejrychlejc ze všech, ale postupně jsem zvolňoval, protože ta trať přešla z technický na hodně rychlou a jelo se v maximální rychlosti, často 180-190 km v hodině a musím říct, že přes ty slepý horizonty jsem nevěděl přesně, jak se to jezdí a tam jsem hodně ubíral a jel hodně na jistotu. Jediný problém, co nás dneska potkal, v podstatě jediný, ale ovlivnil hodně věcí, bylo, že se nám rozbil alternátor asi po 200 kilometrech rezety a zbývalo ještě 190 do cíle. Bylo to dost frustrující, protože nám klesalo napětí v baterce a museli jsme s tím pracovat, takže vypínali jsme postupně jeden systém za druhým, ale i tak ten výsledek byl super a ta rezeta byla povedená, takže za mě zatím povedený start do závodu a doufám, že na to navážeme do dalších etap.